České republice snad neexistuje kontroverznější stavba než soustava 3 vodních nádrží Nové Mlýny. A právě dolní nádrž bude při dnešním výletu hrát hlavní roli. Vítejte! Podíváme se na ní ze 2 rozhleden uprostřed Vinic, takže se budeme pohybovat v Jihomoravském kraji kolem obce Zaječí a Přítluky. Výlet je možné absolvovat i na kole či autem. Předtím se ale podíváme ještě na jedno místo, kde se 26. května roku 1936 stala velká tragédie. Místo tragédie najdete hned pod hrází dolní nádrže Nové Mlýny. V té době zde nestál ani most a už vůbec ne nádrž Nové Mlýny. Od roku 1899 zde fungoval přívoz. I když přívoz patřil Lichtenštejnským lesům, od roku 1932 jej provozoval mlynář Veverka s tím, že náklady na údržbu půjdou na půl. Jenže správa Lichtenštejnských lesů nepřispěla na údržbu ani korunu a mlynář Veverka už odmítl další údržbu hradit ze svého. A to se pochopitelně projevilo na technickém stavu plavidla. A právě onoho osudného dne vyráží čtvrťáci a páťáci spolu se svými učiteli z nedalekých Rakvic na výlet na Pavlovské vrchy, celkem 109 dětí. Jenže ještě netuší, že jejich cesta končí právě tady. Převozník Leopold Schuster převeze 2 skupiny po zhruba 15 dětech, jenže netrpělivé děti se nahrnuli do 3. skupiny a tak jich na přívozu stálo 52. Převozník si byl jistý, že se nemůže nic stát. Do hry vstupuje i samotný stav řeky Dyje, která na jaře mívala větší průtok a i vyšší hladinu vody než v jiném ročním období, než se začala regulovat dnešními novomlýnskými nádržemi. Když se přívoz dostal do poloviny toku řeky Dyje, tak silný proud převrátil a roztrhl schátralé plavidlo a všichni se ocitli ve vodě. Začíná boj o holý život. Z 52 dětí se zachrání 21. Tragédie si vyžádá 31 nevinných dětí a život kočího Františka Belecha. Celková bilance této tragédie končí na čísle 32. Dnes zde stojí tento památník a zpět je zde i přísný zákaz spouštění plavidel na vodu. ...31 dětí je dnes pohřbeno na hřbitově v Rakvicích a pro jejich náhrobky je vymezena tato ulička. A jak to dopadlo s viníky? Provozovatel dostal podmíněný trest 6 měsíců, převozník 10 měsíců nepodmíněně a i když učitelé byli zproštěni viny, tak tlak ze strany obyvatel Rakvic donutil k tomu, že se učitelé museli z Rakvic odstěhovat. My ale přejdeme k veselějšímu tématu a máme tu první slibovanou rozhlednu, která se jmenuje Maják. Rozhledna se nachází mezi obcemi Zaječí a Přítluky na kopci zvaném Přítlucká hora. Zaparkovat je možné přímo pod rozhlednou a k ní vede žlutá turistická stezka. Dřevěná rozhledna s ocelovým schodištěm byla postavena v roce 2012. Jestli sledujete pravidelně náš pořad, tak vám určitě neunikla podobnost do rozhledny. Už jsme tady ty rozhledny někde měli. A asi uhádnete i, kdo je autorem. Náš starý známý inženýr Antonín Olšina. Jo, a abych nezapomněl, rozhledna má 105 schodů. Z výšky 21 metrů nad zemí můžete obdivovat nejen krásy přilehlých vinic, ale i výhledy na celou Pálavu, nádrže Nové Mlýny, Lednicko-Valtický areál nebo na Rakousko spolu s Alpami. Celková výška rozhledny je 26,5 metru.
Rozhledna byla nedávno zrekonstruována a na začátku září 2025 byla znovu otevřena. Rozhledna je přístupná celoročně a zdarma. Po žluté turistické trase jsme se přesunuli na vedlejší kopec, který se jmenuje Kalvárie. Navštívíme dneska poslední rozhlednu, která se jmenuje Dalibor. Stavba vedle kapličky z roku 2007 byla plně financována z prostředků majitele vinařství u kapličky pana Žďárského. Celková výška je 11 metrů, vyhlídková plošina je ve výšce 8 metrů a vede na ní 30 poměrně strmých stupňů ocelového žebříku ukotveného do obvodového pláště věže. Oficiální zpřístupnění proběhlo v květnu roku 2012. I když rozhledna není nijak vysoká, výhled je tu opravdu pestrý. Kdyby se vám nahoru nechtělo, i ze spoda je tu krásný výhled. No a pokud vás výlet unavil, můžete si ho zpestřit i nějakým dobrým vínem. A to je dnes vše, tak zase příště. Nashledanou.